Vážení a milí posluchači, pěkný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia u dnešního pokračování vysílání na téma prezidentských voleb s názvem Pavel nebo Babiš. Minulé vysílání, nebo z minulého vysílání nám tady zbylo 60 nezodpovězených hovorů plus desítky SMSek. Z tohoto důvodu vás, protože máme další dvouhodinovku, požádám, prosím, volejte na telefon až tehdy, až ze studia řeknu, od nynějška můžete na telefonní číslo studia Berlín Svobodného rádia i telefonovat, protože dneska, já to řeknu tak trošičku nekulantně, bych se rád dostal ke slovu i s Jirkou. Nicméně nebojte se, váš čas a váš prostor určitě bude dostatečně velký, větší než obvykle. Telefonní číslo do studia 608 065 958. Posílejte prosím zatím jenom SMSky, v průběhu pořadu vás vyzvu, abyste potom i volali. Tak, já ve vysílání vítám opět Jirku Froňka. Jirko, ahoj. Ahoj, slyšíme se. No, já tě slyším výborně, ty mě slyšíš jak? Jo, taky dobře. Jo, taky dobře, výborně. Tak, hned na začátek chci říct jednu zásadní a jasnou věc, respektive sdělit moje jasné stanovisko a myslím, že je to i stanovisko Svobodného rádia. V sobotu půjdu k volbám a budu volit jednoznačně Andreje Babiše. Důvody vám za chvilku sdělím, respektive já vám přímo pustím důvod, proč jsem se tak rozhodl, a chci říct, že ten důvod je, nebo ty důvody jsou asi trošku jiný, než jsou důvody lidí, kteří teď se rozhodují mezi Pavlem a Babišem, jenž se rozhodují na základě sympatií nebo antipatií. Já se rozhoduji na základech, které jsou naprosto důležitý a zásadní politicky, zejména pro tuto republiku. Jirko, minule jsme našim posluchačům ještě neřekli, nebyli jsme rozhodnutí. Já jsem jednoznačně přesvědčen o tom, že půjdu volit Andreje Babiše. Jak je to u tebe? No, pro mě to vůbec není snadná volba, jo. Pro mě nejlepší, co... Jo, prostě popravdě, tak jak to je, tak já bych volbám vůbec nejradši nešel, jo. Protože já si z těch dvou kandidátů prostě nechci vybírat, ale budu muset si vybrat, protože vidím, že teď nastal jakoby ten okamžik, kdy ta společnost je rozdělená do takové míry, že je potřeba opravdu k těm volbám jít a nějakým způsobem se pokusit, řekněme, udělat tu svoji občanskou povinnost a nebýt jakoby stranou, jo, protože já teda ve víru těch debat, co jsem všechno sledoval, teď jsem poslouchal ještě na Novinkách jakousi tu debatu, jo, to mě úplně jako vyděsilo, vysloveně vyděsilo, a jako krom teda nějakých válečnických témat v podstatě nic pořádného ani jako nezaznělo, jo, takže já si prostě hold vyberu nějakým svým citem a to jako pravděpodobně teda taky hodím Babišovi, když bych si radši ukous ruku, no ale co se rád dělat. Dobře, pojďme si nyní poslechnout společně, proč já půjdu hodit lístek Babišovi a proč si myslím, že v této volbě prezidentské by měl, ač to není vůbec můj favorit nebo politik, kterýho bych nějak obdivoval, tak si myslím, že v této volbě by měl vyhrát právě on.
kampani mluvila žena, která vám vyslovila podporu a objevuje se s vámi na mítincích, Danuše Nerudová, je domácí násilí. Podle statistik je v Česku každé čtvrté dítě vystaveno násilí, ať už se přímo páchá na něm, anebo je to svědkem například v rodině, v domácnosti. Prezident jmenuje soudce, včetně těch ústavních, takže jistá pravomoc, jistá vazba tady být může. Budete tohleto téma zvedat? Pokud ano, tak jak, pane Pavle? No, problematika domácího násilí je i obsahem istanbulské smlouvy, ne, to je smlouva, istanbulské deklarace úmluva, ano. A tu jsme zatím stále ještě neratifikovali. Já si myslím, že tady by asi mohl být učiněn první krok, abychom tu úmluvu deklarovali, abychom tu úmluvu přijali a ratifikovali, protože není důvod se tomu nějak vyhýbat. A zatím k tomu vlády nenašli odvahu. Já si myslím, že bychom to měli udělat, protože to samo o sobě bude znamenat větší ochranu nejenom žen, ale samozřejmě i dětí v rámci domácího násilí. A pak je další věc. Věnovat těm věcem pozornost prostřednictvím různých mediačních a sociálních služeb, tak aby na ty případy bylo vidět, protože mnoho z nich se vlastně nedostane na veřejnost, protože ti, kdo jsou obětí domácího násilí, tak většinou nemají odvahu se s tím podělit s dalšími. Takže vytvářet atmosféru takovou, která těm lidem dá možnost se ozvat a zároveň bude schopna jim pomoci. V tom si myslím, že prezident může udělat poměrně dost. Apeloval byste na soudce například v této věci taky? Tak soudci by měli být také nezávislí v tomto ohledu, ale ratifikace je především věcí vlády a parlamentu. A potom je to především ta problematika organizací v rámci sociální péče, tak aby tomu věnovali větší pozornost, aby zároveň některé ty případy byly medializovány, tak aby byť třeba modelově, abychom viděli, že to není nic, co by bylo skryto někde pod povrchem, ale že to v naší společnosti opravdu problém je. Pane Babiši, jak důležité je tohleto téma pro vás? Pokud ano, jak určitě, je to moje velké téma a Istanbulská úmluva je nesmysl. My máme zákony. Já jsem byl předseda genderové komise. U nás je 90% znásilnění, které ženy nenahlásí, protože se bojí si ty traumy. Já jsem nedávno psal dopis ministru spravedlnosti Blažkovi, aby okamžitě předložil návrh novely zákona, která jasně definuje, co je to násilí, protože to násilí je i často v rámci nějakých manželských svazků, takže v tom jsem se angažoval. Další věc, sexuální násilí na dětech. Ano, my máme tady absurdní situaci, kdy když někdo spáchá tenhle odporný čin a potom mu vymažou trest, tak může znovu pracovat s dětma. Absolutně nepřijatelné. Takže to jsem psal panu ministru Blažkovi, aby zkrátka změnil ten zákon a pokud ho nezmění, tak já to jako poslanec navrhnu. Tak, vážení a milí posluchači, ať se na mě zlobí, kdo chce, jak chce, tak jedno říkám jasně. Pokud tady kandiduje na post prezidenta republiky člověk, který nezná a neví, jaký rozdíl je mezi deklarací a mezi závaznou úmluvou nebo smlouvou, tak takový člověk nemá na Pražském hradě co dělat. Protože je to právě prezident, který jako poslední tento mezinárodní právně závazný zákon podepisuje. A samozřejmě bavíme-li se tady i o ratifikaci, to je jasné. A jestliže tady pan Pavel ani neví, co je to úmluva a co je to deklarace, jaký je mezi tím rozdíl, a jestliže to ani neví pan Hřezníček, moderátor České televize, tak by si měli doplnit znalosti. Post prezidenta je v tomto ohledu natolik zásadní a natolik důležitý, že právě tento úryvek, který jsem vám pouštěl z jedné z debat na veřejnoprávní České televizi, mě přiměl k tomu, že
jsem samozřejmě naprosto změnil své rozhodnutí, protože jsem taktéž deklaroval, že v druhém kole k volbám nepůjdu, ale právě tento moment mě přesvědčil o tom, že člověk, který neví a nezná vůbec to, co je mezinárodní úmluva, smlouva, tak to je naprostá katastrofa. Je jasné, že pokud by se tam Pavel dostal, tak bude podepisovat všechno, co mu z parlamentu předhodí. Všechno. On se o to nebude zajímat. A klidně, ať to bere kdo chce, jak chce, že se zastávám Babiše, ale Babiš už má politické zkušenosti, a to právě a zejména v rámci mezinárodních smluv. I já osobně jsem s ním o dvou takovýchto závazných, velmi nebezpečných smlouvách diskutoval. Naštěstí se přijala jenom jedna z nich, tedy ta méně nebezpečná, respektive ta, na které už stejně naše zákony jsou uspůsobené. A toto je jeden z důvodů, proč já jsem se rozhodl, že k těm volbám půjdu a dám hlas Andreji Babišovi. Je naprostým vrcholem všeho. Vrcholem. Že tady kandiduje člověk, který ani neumí vyslovit, natož popsat název takto závažného a nebezpečného mezinárodního zákona, jakým je Istanbulská úmluva. Tak Jirko, jestli k tomu ty něco chceš dodat, protože já k tomu jak ty Istanbulské úmluvy a vůbec těm mezinárodním smlouvám ještě budu hovořit. Já bych k tomu dodal to, že se vrátím zase na začátek. Jak jsem říkal, jo, prostě tam jsou jenom obecné fráze. Já se nechci generála Pavla nějakým způsobem zastávat, chraň Bůh, jo. Ale vidíme, že on je absolutní amatér, jo, nejenom v politice, ale i v právu. Protože prezident jako takovej, tak by v podstatě měl znát především ústavu České republiky. V podstatě tak, že když ho někdo v noci zbudí a řekne mu nějaký článek, tak by si měl vzpomenout minimálně, co v něm je. A to, co si vlastně říkal, tak navazuje na to, že oni stále, nebo on stále hovoří, Pavel, o tom, že musíme dodržovat mezinárodní jakoby úmluvy, musíme dodržovat nějaký dohody a závazky spojencům a takový ty jakoby hromady věcí, jo, který vypráví, tak v podstatě na to se stahují i tyhle ty smlouvy. Jo, protože pak, když dojde na lámání chleba a on řekne, no jo, ale já jsem se bavil o domácím násilí, já jsem jako nechtěl úplně jako ratifikovat něco úplně jiného, to, co teď jako se má dělat, jo, tak oni mu řeknou, no jo, ale tak to víte, musíte přece ty spojenecký dohody ctít, jo, a musíte přece to dělat, jo, a bude úplně jakoby šumák, jestli on tomu dneska rozumí nebo nerozumí, jo, prostě to nikdo nebude řešit, prostě bude tady nějaký závazek a ten je prostě právně vymahatelný a on s tím nic neudělá potom, jo, takže tady se opravdu ukazuje jakoby ta síla a propastný rozdíl mezi Babišem a mezi Pavlem, jo, a je to především ten amatérismus. Tak, ty jsi to řekl naprosto přesně, protože samozřejmě, že pokud stát přijímá nebo podepisuje deklaraci, tak deklarace má deklarativní význam. To znamená, že já deklaruji, že s tím souhlasím. Deklaruji to stanovisko, který je v té určité deklaraci popsáno, ale nezavazuje mě to k ničemu. Nebo alespoň ne právně. Morálně určitě, ale právně nikoliv. Pokud mám ale úmluvu nebo smlouvu, čímž Istanbulská úmluva je, ta Istanbulská úmluva není žádná deklarace. To je mezinárodní zákon, právně vymahatelný. Tak potom samozřejmě
je to úplně jiná věc, protože na základě těchto mezinárodních úmluv a smluv se musí, my jsme povinni na ně samozřejmě podle nich upravit naši legislativu, naše zákony. A tohleto by pan Pavel jako kandidát na prezidenta měl přeci vědět. Jo? A pokud to neví, tak je to naprostá katastrofa. Takový člověk dostat se do prezidentského úřadu, tak je to úplná katastrofa. Takže to je jenom ten rozdíl. Já můžu tady uvést příklad. Rok 2016, New Yorkská deklarace o migrantech a uprchlících. Byla to deklarace, my jsme se k ní připojili, my jsme deklarovali, že s tím souhlasíme. Ale co ta deklarace obsahovala, tato právně nezávazná? Ta deklarovala to, že budou vytvořeny globální pakty migrační a uprchlické, který potom každý ten stát členský OSN schválí. Ale ty globální pakty, to už nebyly žádný deklarace. To už byly úmluvy. Ty už byly právně závazný. Babiš tenkrát ten šílený paskvil, i hned, co vlastně od toho odstoupilo Rakousko, Maďarsko, Polsko, Slovensko a tak dále, tak to taky nepodepsal. Taky to vrátili OSN. Ale tenhle ten člověk, tenhle ten Pavel, ten by jim to podepisoval jak na běžícím papíru. A co se týče Istanbulské úmluvy, ten člověk vůbec neví, co ta Istanbulská úmluva obsahuje. Teďkon je to 14 dní dozadu. Turecko, ve kterém se ta Istanbulská úmluva v podstatě dojednala a podepsala, tak samo Turecko od téhleté Istanbulské úmluvy definitivně odstoupilo. A víš, Jirko, a vážení posluchači, co bylo odůvodněním? Odůvodněním bylo to, že Turecko nebude nadřazovat LGBT nad normální nebo nad většinovou společnost. Protože v té důvodové zprávě Rady Evropy, která tu Istanbulskou úmluvu v podstatě vysvětluje, popisuje a říká tam, jak se má provádět, tak ta už je úplně o něčem jiným než těch pár bodů, řádků, který obsahuje samostatný text té Istanbulské úmluvy. A ta důvodová zpráva Rady Evropy, no ta je nedílnou součástí té Istanbulské úmluvy. To je neodlučitelný. Takže tohleto, to mě, asi to možná slyšíte, i není to můj standardní tedy projev, takto v médiích nebo v rádiu, ale tohle to mě tak rozčílilo, a tak mě to nadzdvihlo, že prostě já jsem na to musel dneska reagovat a musím varovat všechny dopředu, varovat opravdu, že jestliže tam ten Pavel bude, tak ty zahraniční paskvily, které se na nás řítí, tak prostě tady to pojede. Tady to pojede přes parlament, senát, po prezidenta. Nebude už tady žádná brzda. Nebude. A od těchto právních smluv, právně vymahatelných, se potom odstupuje velice špatně. Ono samozřejmě, většinou jsou to naštěstí teda smlouvy OSN, kde nejsou žádný vypovídací lhůty a podobný martýria, jako když člověk chce vypovědět například smlouvu Evropské unii, ale i přesto je to prostě obrovsky nebezpečný. Tady se lidi hádají o to, kdo je víc sympatičtější, jestli Pavel nebo Babiš, jestli Pavel byl větší estébák nebo Babiš byl větší estébák, jestli tenhle udělal tohle nebo tamto, jestli tenhle se umí vyjadřovat líp česky než ten druhej. Mně tyhle ty kraviny, tyhle ty naprosto nepodstatné hovadiny vůbec nezajímají. A já si myslím, že každého normálního člověka by tyhle ty kraviny vůbec neměly zajímat. Mě zajímají takové věci, o kterých já jsem teď mluvil. Věci,
který pramení z povinností úřadu, pardon, toho prezidenta. Já se omlouvám. Jirko, jestli k tomu chceš něco jako dodat? Zaskočilo úplně. Hele, takhle. Ta jejich minulost, jo, samozřejmě můžeme si chytat za hlavu, můžeme prostě z toho být jako nešťastný, jo, ale musíme si vzít jakoby taky takový fakt důležitý, že před rokem 89 prostě byl tady v uvozovkách jako komunistický režim a kdekdo byl komunista, stejně jako po roce 89 do dnešních dnů je kdekdo demokrat. Jo, pakliže by došlo k nějaký změně systému a všichni ty demokrati dnešní, tak by byli označený v podstatě úplně stejným cejchem, jako kdejaký komunista. Jo, a to se můžeme vrátit do všech systémů na světě. Jo, prostě jakmile se změní systém, tak ten systém, který nastupuje, tak vždycky ten starý označí za zločin. Činecký, ať byl nebo nebyl, to je jedno, jo, to prostě není úplně teď jako důležitý, jo, a jo, prostě i to se může jakoby měnit, jo, takže já si úplně nejsem jako tímhle jistý, jo, není to úplně jakoby klíč pro prezidenta, protože přece jenom není jim 18, jo, prostě jsou to, řekněme, starší chlapíci, jo, a určitě nějakou tu minulost prostě měli, jo, prostě to měl asi... Prosím tě, já si myslím, že 2/3 republiky měly minulost. Kdo ví dneska, kdo byl členem, kdo nebyl ve straně, kdo byl ve straně, kdo byl kde na jakém odboru a ta... každý se v tom režimu prostě musel někam nějak v něm fungovat. A jeden fungoval na vyšším postu, jeden na nižším postu, jeden tady, jeden tamhle. Ale je to pro boha, je to 30 let, proč tady někdo řeší něco, co bylo před 30 lety? Proč se tady neřeší, co je teďkon? Kdo je v Aspen institutu, kdo tady za poslední roky, nebo vůbec, kdo je jak politicky teď momentálně nastavený pro boha. Dikta 5 demolice, to je katastrofa. Víš, co teďkon schválili v Evropském parlamentu, vydali nový nařízení, já myslím, že spousta posluchačů to ví, ale nevím, jestli to víš ty, no, že budeme žrát červy, a to se omlouvám za ten výraz. Budu na to mít v pátek vysílání zřejmě a je to něco strašného. Já to nařízení mám tady stažený. Že nám tady budou cvrčky a další 3 druhy nějakého hmyzu přidávat do pečiva, do sušenek a podobně. Tak oni tady vymlátí dobytek, vyvolají tady potravinovou krizi a já jsem vás varoval všechny. My jsme to říkali tady na rádiu před půl rokem, že oni vyvolají ještě další 2 krize a to bude potravinová a krize s vodou. A je to tady. Oni vymlacují dobytek proto, aby ho mohli nahradit nějakýma semletejma cvrčkama. A to ještě tam, no to, co tam píšou, to si necháme na pátek. Ohledně těch studií a ohledně teda těch... řekněme, reakcí na ty bílkoviny. V podstatě tam píšou, že je to úplně jedno, že sice ty vedlejší účinky nebo ty reakce na ty bílkoviny můžou být, ale že to prostě schválili proto, protože blá, blá, blá. Takže ne, vážení a milí posluchači, ne, já prostě nemůžu. Já nemůžu k těm volbám nejít, abych nechal projít takovýho člověka, který tyhle ty zvěrstva šílený podporuje a který v podstatě dělá ten otevřený průchod těmto věcem. To prostě nejde. A prezident podepisuje nejenom tedy ty mezinárodní zákony, ale samozřejmě i zákony, co jdou z parlamentu, řekněme vnitrostátní zákony nebo státní národní zákony. A to je prostě, kde je ta brzda potom? Kde je potom ta brzda? No není, nebude. Vždyť oni obsadí úplně veškerý pozice moci v téhle zemi a oni budou jak neřízená střela.
To... Oni už jsou hlavně jako neřízená střela, že jo? Prezident nebo jeho pozice tak je v podstatě už jenom taková třešnička na dortu, jo? A vzhledem tomu, že tam budou mít prostě hadrovýho paňáka, který se může vyjadřovat akorát maximálně k nějakému materiálu skladu zbraní anebo jo, nějaký morálce na buzer placu, jo, tak prostě ten samozřejmě překážku a brzdu dělat vůbec nikomu nebude. Hmm. Jo, a vem si jeden důležitý fakt. Oni říkají, že prezident prostě nevstupuje do toho a nemluví s nikým. Kdy to není pravda. O, to je není to. To víš, proč oni to říkají? Ano. Klaus, Zeman vždycky hovoří s premiérem, baví se o nějakých tématech, o vývoji politiky, co je dobře, co je špatně. Jo, tahle ta diskuze tady je, funguje tady od roku 89 a dneska se všichni tváří, jako kdyby to byl prostě nějaký bezvýznamný idiot, co sedí někde na židli v hradu, jo, a spisuje si nějaký svoje paměti. Což je nesmysl, takhle to samozřejmě nefunguje a takhle to není. Nevím, kde jakoby ty média vzali tu drzost v podstatě vytvářet takovouhle iluzi. Protože oni si takový, přesně takovýho prezidenta, Jirko, oni si přejí. Oni si přejí loutku, která se bude jenom usmívat, hlavně nebude, jak říkají ty liptardi, já už nemám na ně slušného slova, liptardi, ty, jak říkají, hlavně, aby nám nedělal v zahraničí ostudu, to, že si s náma tady Západ vytírá zadek, to liptardům nevadí, protože hlavně, aby se zavděčili. Víš co, já ti něco řeknu upřímně, já se nedivím, dneska už, jo? Že když tady byli nacisti, tak že tolik lidí, tolik Čechů i Moravanů je tady vítalo. Já se nedivím, že tolik lidí tady vítalo potom komunismus, většinou to byly stejně potom ty převlečení, stejně tak jako dneska. Prostě já se tomu nedivím a to není problém jenom České republiky. To je problém obrovský i v Německu například. Protože proč? Důvod je jednoduchý. Protože tihle lidi jsou naprostý oportunisti. Naprostý. To jsou lidi, kteří jsou líní. Jsou líní vytvořit si nějaký názor na základě informací, které by si museli, nedej bože, sami sehnat. Takže oni se spokojí s tím, co jim je mainstreamově naservírováno. Tím pádem jsou to oportunisti a díky těmto oportunistům jsme potom tam, kde jsme. Takže v podstatě, pokud se bavím o národě jako takovým, tak si za to můžeme ale sami. Jo? Bohužel ten fakt je takovej. A ono je hodně těžký někoho přesvědčit a říct mu, hele, ale ty tu nemáš jenom ty Novinky, Seznam, Českou televizi a já nevím, co všechno, iDnes a podobně. Ty máš tady i jiný zdroje. Máš tady taky oficiální zahraniční zdroje, podívej se na ně. Ne, oni okamžitě zablokují, ne proto, že by nesouhlasili s názorem, ale proto, aby nemuseli nic udělat pro Boha. Protože oni přeci nic dělat nebudou, za ně to vyřeší ten druhej. Takže to je ten největší problém dnešní doby. A říkám, není to problém jen lidí žijících v České republice, ale je to problém všude, řekl bych dneska už téměř na světě. Alespoň v tom západním světě rozhodně. Jasně. No ono je to vidět totiž i u těch voličů, těch Pavla, jo. Tam jakoby nastane konkrétní otázka, proč chcete volit generála Pavla? A všichni řeknou, no on je takovej hezkej, vypadá jako Masaryk, nebo jako hodnej dědeček, jo, prostě jo, nějaký nalazení jakýhosi hezkých vzpomínek, jo, prostě na nějakýho hodného dědečka nebo na nějaký kult jakoby Masarykovský první republiky.
A proč ho lidi volej? No, protože je sympatický, protože je hodnej, protože se nehádá a protože je hrdina. Jo, ale jako sorry, ale my nepotřebujeme prezidenta, prostě, který je hodnej, milej, nehádá se, dělá blbečka, jo, prostě vládě. To přece takového člověka my nepotřebujeme. A ať byl Zeman, jaký byl, samozřejmě, že za ty poslední roky prostě se mi úplně zprotivil, jo, tak přece jenom nějakým způsobem vystupoval, když se mu něco nelíbilo, tak to aspoň řekl, když už, jo, i když třeba se nám to nemuselo všem líbit, jo, a my nepotřebujeme opravdu nějakého servilu, který připomíná sice Masaryka, dobrý, bude mít hezký fotky ve školách, ale to je tak všechno, jako co po něm bude, jo, to je prostě naprosto skandální. Ne, je to naprosto tak. Druhá věc, proč já jdu volit Babiše, je ta, že Babiš přeci jen, a já jsem to nakousl už na začátku, tak on už má ty politické zkušenosti. On je má. On má politické zkušenosti nejen z vnitrostátní politiky, ale i z unijní politiky. Pavel je úředník, je to byrokrat. On politiku nikdy předtím nedělal. A jenom, abych tedy zopakoval to, co jsem vlastně říkal v minulém vysílání. Byl to právě Babiš a byl to právě Macron, kdo na půdě Evropské unie prosadili atomovou energii, jadernou energii, jako energii zelenou. To znamená, že byla vyjmuta z těch takzvaných špinavých energií. Kdyby tohleto Babiše s Macronem tehdy neudělali, tak dneska by byla půlka republiky zřejmě na ulici, protože ty ceny energií bychom si prostě nemohli vůbec dovolit zaplatit. Takže to je další věc. Další věc. Já jsem tak nějak, já neposlouchám ty diskuze, protože to, co předvádí mainstreamová média, to, co předvádí zase opět Česká televize, tak to je pro mě zbytečná ztráta času, protože se ptají na těch prezidentských kandidátů na věci, které vůbec s prezidentským úřadem nesouvisí. Mě ty věci nezajímají, na co se jich ty moderátoři ptají. Mě jsou úplně ukradený. Já chci vědět, co ten člověk danej bude v tom úřadu prezidenta vykonávat, a ne, jestli má rád tuhle kytičku, nebo tam tu kytičku, nebo jestli chodí tady do divadla, nebo tady se mu líbí tohle, nebo tamto. Mně to je úplně jedno. Mně je to fuk. Já chci... aby ty moderátoři se těch prezidentských kandidátů dotazovali, jak povedou prezidentský úřad. A ne na nějaký nesmysle, který s tím nemají vůbec nic společného. Takže to je prostě další důvod. No a další důvod, což mě přesvědčilo jít k těm volbám a dát tomu Babišovi ten hlas, tak je ten, že Babiš jasně řekl, Green Deal ne. A Green Deal je jedna z nejnebezpečnějších věcí, která tady momentálně je. Protože na Green Dealu stojí emisní povolenky a tyhle ty zlodějiny, tyhle ty svinstva, kterými všichni platíme. No a pokud řekne kandidát na prezidenta, jsem proti, no tak pardon, ale mám prostě můj hlas. Není tady z nikoho jiného než těch dvou bohužel vybírat. Nejde to, nemáme jiný dva kandidáty. Takže to je další vlastně důvod, proč já jdu k těm volbám. Já tady nechci Green Deal, já tady nechci žrát nějaký rozemletý cvrčky v chlebu od února teďkon. Já tady nechci, aby se tu vybíjel dobytek, aby tady ze 79 kil masa ročně průměrný spotřeby na osobu jsme byli nucený klesnout na 24% masa. Já mám maso rád, já ho jim skoro každý den,
A já nevidím důvod, proč by mi ho měl někdo brát, pro boha. Takže to je další prostě důvod a vůbec dalším důvodem je i to, že ten Green Deal se dotýká hodně, hodně se dotýká i zemědělství a my víme, jaký firmy má Babiš, že? Takže a potravinářství, takže tady je podle mého názoru on tou jedinou skutečnou brzdou, možnou brzdou, pokud na ten prezidentský úřad bude zvolen. Pokud ne, no tak se máme do roku 2025 opravdu ještě na co těšit. Tak Jirko, jestli k tomu něco chceš dodat? No tak ty se nakous ty brouky, oni samozřejmě úzce souvisí, že jo, s Green Dealem. No já ti to pošlu, to se pozvracíš. Jo. No, protože to je prostě bezuhlíkový, i když samozřejmě je otázka, jak bude ta výroba těch brouků jako náročná. To je první věc. Druhá věc je, já nevěřím tomu, že by to bylo zdravotně jako nezávadný, protože spousta brouků má tu svoji jakoby chemii, kterou se brání v podstatě dravcům a těm, co je chtějí sníst, že jo, popřípadně jenom teda zabít, jo, takže to si myslím, že bude další věc a je to spíš takový jakoby výzkum do budoucna, jo, jako spíš takový nahození téma, no, protože my vidíme, že s těma autama jim to nevyšlo, jo, elektroauta se dneska ukazují jako ekologická prostě katastrofa, zátěž, myšleno samozřejmě ty baterie, že jo. Ano. A ukazuje se i to, že bez uhelných elektráren a dalších těch neekologických se taky neobejdem. Kort v dnešních dnech s tou energetickou krizí ve spojení s válkou a tak dále, prostě opravdu bez toho se neobejdem. Takže oni hledají zase další cestičky, jak prostě v tom Green Dealu pokračovat. Jo. A mně přijdou opravdu jak nějaký makoři, který prostě lezou na nějakou horu, vždycky spadnou, jo, prostě a zase lezou dál, zase spadnou a zase lezou dál, prostě do nekonečna, jo, tak prostě do nekonečna oni prostě zkouší tyhle ty nějaký nový věci na nás. No, co se týče těch cvrčků rozemletejch, jo, tak na to má monopol od Evropské unie, jo, a to jsme u té spravedlivé hospodářské soutěže, tak Unie dala monopol jedné vietnamské firmě, která jako jediná to může produkovat v podstatě a může to dodávat. Jo, takže to je další prostě, to je tak něco neuvěřitelného, že mě už se, já už nevím. A ty lidi, ty voliče toho Pavla, ono je to nezajímá. Ono je vůbec nezajímá, že tady se tvoří roky krize, které jsou naprosto zbytečné a uměle vyvolané právě těma dle těma. Ať je to krize eura, ať je to migrační krize, ať je to energetická krize, ať je to covid, ať je to, já nevím, inflace, ať je to prostě cokoliv, teďkon potravinová krize, že jo, pak ještě počkejte, ta krize s vodou, ta taky ještě přijde, tam se taky nedoplatíme. A oni volej, oni tyhle ty původce, tyhle škůdce, tyhle ty pohůnky těch, co vlastně ty krize globální v tom Davosu a já nevím kde a v Aspen institutu, co to spřádají, jenom aby prostě tady okradli lidi, obrali je o peníze a zotročili, tak oni jim dávají hlas, hlavně, že budeme slušný. No tak to jsme to teda dopadli opravdu, to jsme na tom hodně špatně, tak. Hodně špatně. Takže v žádném případě já půjdu a tomu Babišovi ten hlas tam prostě hodím. A dalším důvodem, a to je poslední důvod, který vám teď řeknu, protože chci, abyste měli trošku víc prostor i vy, vážení posluchači, takže já to už ukončím tímhle posledním důvodem, kterým je ta hnusná, odporná, nechutná, snad
prvně v historii takhle to se nedá popsat, kampaň prezidentská naprosto nedůstojná, kterou právě zažíváme. Něco tak hnusného jsem nezažil, a to se přiznám, ani v Německu, ani tam ne. To je prostě to, když vidím, jak příznivci nebo voliči pana Pavla tady píšou, jak svým starým rodičům sbírají lístky Babiše, aby ho nemohli volit, nebo jak jim vyhrožujou, že jim už nikdy nepřivedou vnoučata a podobně. Mně je z toho na zvracení, co to je, co to má být, tohleto. To jsem v životě opravdu ani v tom Německu nezažil, že by se někdo takhle, až takhle odporně choval. A co se týče teda těch médií, tak hned, to musím vám říct svůj poznatek, hned první den po tom prvním kole voleb, já jsem měl schválně celý den zapnutou 24. Tam bylo evidentní a jasný, že jenom Pavel a Babiš, všecko špatně, ale hlavně pozor, rozděluje společnost. Vážení a milí přátelé, já mám naprostou alergii už na tohleto, na tyhle dvě slova, rozdělování společnosti. Oni média, totiž to i politici, rádi dohromady pletou dvě věci. Rozdělení společnosti názorový a vnášení nenávisti do společnosti. Přitom jsou to úplně dvě rozdílné věci, ale oni to pěkně skloubí do jednoho a pak to přednesou jenom jako rozdělení společnosti. Takže za prvý, kdyby jsme tady neměli rozdělenou názorově rozdělenou společnost, tak nežijeme v demokracii, ale žijeme v totalitě. Protože politika vždycky společnost rozdělovala. Vždycky. Vždycky to tak bylo, je a bude. Každý má jiný názor. Buď ten, anebo onen. Ale pokud do ní, do veřejného prostoru začnu vnášet nenávist cílenou, a to prostřednictvím médií a zejména těch veřejnoprávních, no tak potom už je to něco úplně jiného. Už to není, ten problém není o rozdělené společnosti, ale ten problém je o hecování společnosti proti sobě a její rozbourávání. A to je potřeba si uvědomit. Jestliže tady někdo chce mít jednotnou společnost, tak to dokáže, ale pouze tou totalitou. Například jako v Číně. Tam všichni musí být jednotní za komunistickou stranu Číny. Ano? Takže to jsem chtěl jenom říct, tuto myšlenku na závěr. Jirko, jestli ty tam ještě k tomu se chceš určitě vyjádřit, tak máš prostor a potom bychom dali tedy prostor našim posluchačům. Jo, kdo skutečně rozděluje společnost, tak určitě jsou média v první řadě. Jo, prostě ty si po prvním kole voleb, kdy oni furt jakoby hledali, měli Pavel Nerudová. Jo, Pavel Nerudová. Čekali, kdo z nich jako uspěje líp. Pavel uspěl líp, takže si zvolili v podstatě jakoby už jedinýho kandidáta, který ho teď jako v druhém kole protěžujou. To je naprosto jasný. Jo, a kdo tu společnost rozděluje, tak zase opět, ani ne tak ty kandidáti, jako spíš média. Protože když, ty sice říkáš, že to je ztráta času, ale když lidé sledují ty diskuze, jakože si myslím, že 90% lidí to sleduje, protože z toho jako vychází i jejich volba. Jo? Není to jejich vlastní vůle, ale je to prostě převzatá volba z televize. Jo. Ano, tak, ano. Tam to vidíme. Jo? Prostě já se nechci
zastávat Babiše v žádném případě, ale vidím tu útočnou debatu, jo, vůči jeho osobě, jo, tam se ani nejedná, že by se ho ptali, co budete dělat jako prezident, ale prostě vysloveně útočí v 5-6 otázkách, který neustále nějakým způsobem točí, ale furt se ptají na to jedno a to samý. Proč tady ty billboardy, proč tady vyhrožujete válkou a tak dále a tak dále. Pak vidíme, že opravdu je to diametrálně jiný. Jinak mluví s Babišem, jinak mluví s Pavlem. Zatímco na Babiše nadávají v přímém přenosu, tak Pavla se ptají, no tak co, už jste zdravej, už je vám líp, no vy jste takovej hrdina, vy jste byl na té kampani, abyste z toho onemocněl. Kašlíček už, měl, ano, kašlíček, no. Jo, takový jakoby srdcelivý, já nevím, mně to přijde prostě jako parodie na debatu, jo. Mm-hmm, opak, mm-hmm. Pak tam vidíme ty dotazy diváků v uvozovkách, jo. Zase mm-hmm. připravený nějaký kompárs, mm-hmm. jo. Útočný otázky na Babiše a neutrální obecné otázky na Pavla, protože já věřím tomu, že Pavel by v podstatě jakoby v nějakých odborných věcech, co se netýká teda armády, protože ne všechno na světě se týká jenom armády, jo, uh-huh. tak jak nám se snaží teď podsouvat Česká televize a jo, nejenom ta, ale i hlavně Nova, jo, to jsem byl úplně zděšený, to, co jsem viděl na Nově, uh-huh. jo, tak tam je to naprosto vidět. Jo, hmm. že diametrálně se vedou ty rozhovory i ty dotazy těch diváků. Jo, samozřejmě, že když se ho ptá nějaký dítě, jestli k němu přijde nový prezident do školy, tak na to dokáže Pavel odpovědět. Jo, to snad jako pochopí i neandertálec, jo, ale jak by vyřešil třeba nějakou ekonomickou krizi, co říká na státní dluh? To jsou otázky, které absolutně jdou mimo něj. Jo, jak by řešil tyhle ty smlouvy mezinárodní, jo, mm-hmm. jak, proč chce měnit, nebo proč by byl pro změnu ústavy ohledně té armády, která teda má tady přecházet, může tady pobývat a tak dále, aby vláda mohla vysílat českou armádu bez jakoby souhlasu mm-hmm. parlamentu, jo. Je to prostě přesně to, to jsou otázky, které opravdu média mu nedávají. Nedávají skoro vůbec, jo, a prostě všechno mm-hmm. je to řízený nějak, nevím, pro mě záhadným způsobem na všech televizích naprosto stejně. Mm-hmm. Dobře, Jirko, prosím tě, protože nám tady chodí opět jedna SMSka za druhou, což si velice vážíme, a budou po 19. hodině volat i posluchači, tak já teď vezmu ty SMSky, co přišly, a stručně na ně odpovíme, pak si dáme, já nevím, 5 minut pauzu, protože já se potřebuju dojít napít a tak, a potom dáme zase dál prostor posluchačům, jestli ti to nevadí taklec. Haló, Jirko? No, nevadí, jo? Samozřejmě. Dobrý, no. Dobrý. Takže jdeme na první SMSku. Zdenku, máte pravdu, tenhle být prezidentem, on tam nemá co dělat. PP, tahle zrůda, být prezidente, schvalovat istanbulský ďábel, je toto hnus iluminátu. Irena, já zdravím paní Irenu a ano, já s vámi, paní Ireno, naprosto souhlasím. Tak, Jirko? Není co dodat. Není co dodat. Dobrý večer, pánové, jdu také volit Babiše, ne tu prázdnou hezkou nádobu. Nechápu, kdy to těm lidem dojde. Je mě z toho zle, jinak super pořad, Marie Plzeň. Tak já zdravím paní Marie z Plzně a v podstatě já to vnímám stejně tak jako vy, paní Marie, protože já taky nechápu, kdy to těm lidem dojde. Já se obávám, že jim to nedojde nikdy. Alespoň té části, která některým lidem to dojde, protože já mám v okolí lidi, kteří byli pro pětikoalici, strašně se jí zastávali a ejhle, najednou jim přišly zálohy a když zjistili, že místo 20 tisíc za obrovský barák, několika patrovej, rodinej, budou platit najednou skoro 200 tisíc měsíčně, tak najednou obracej. Ale je otázka, kolik takových lidí se nám v uvozovkách probudí. Jirko?
No, já si myslím, že tohleto oživování Havla číslo dvě, jo, o co se jakoby snaží v podstatě média a část té pětikolky a těch svých jako pohunků, tak prostě já doufám, že jim to nevíde. Mm-hmm. Jo, a pokud jim to vyjde, tak to stejně nebude mít delšího trvání. Jo. Ano. Tak, a máme tady další dotaz. Dobrý večer, Zdendo. Dneska jste teda rozpálený, ale teď vám musím něco napsat. Ano, já jsem velice dneska rozpálený. Přijetím Istanbulské úmluvy se pedofilie zlegalizuje. V neděli v duelu generál řekl, že by ji podepsal. Ano, my jsme to tu pouštěli. Tak jsem právě rozpálená z té debility jako vy. Krásný večer, Silvie z Ústí nad Labem. Paní Silvie, zdravím vás, taktéž to, co se týče Istanbulské úmluvy a pedofilie, ona tam v podstatě nadřazuje spíše LGBT a celou tu agendu, ale my víme, že s LGBT dneska už naprosto je to neoddiskutovatelný, jsou propojeni i pedofilové, vidíme to například na těch mateřských školkách LGBT v Berlíně, nebo teďkon ten skandál ve Velké Británii v té LGBT neziskovce, jak tam zneužívali ty malí kluky, takže ano, v podstatě s tímto s vámi souhlasím. Jirko? No, bez komentáře. Dobře. Zdravím, pánové, máte naprostou pravdu. I já si už připadám jak nějaký hajzl, když říkám to samé, co vy. A co se týče těch brouků, nejen, že my nejsme schopni je trávit, ale ještě mají určité parazity a to je mazec. A jak to vypadá, asi také vnoučata neuvidím. Volím, ač nerada Babiše, Bůh s námi, Dagmar z Litomyšle. Paní Dagmar, tak to mi je opravdu líto, že zrovna vy jste tím případem, vlastně, kdy tedy máte tu situaci, já to řeknu natvrdo, toho vydírání, ale já si myslím, že ono za několik ne let, ale měsíců spousta těchto těch lidí, který dneska se tak urputně za toho Pavla, za tu pětikolku ještě rvou, takže otočí, protože to, co nás čeká, opravdu není nic dobrého. Ten vlak je rozjetý a pojede jak střela až do roku 2025, kde se to teda potom zarazí, zpomalí a do roku 2030 potom to nás úplně doklepnou. Takže prostě takhle to je naplánovaný, my jsme tady o tom mluvili, ale jak říkám, jako já naději nestrácím, spousta těch lidí se určitě prostě otočí. Sice pozdě, ale otočí. Tak, Jirko? Já si myslím, že politika by určitě neměla rozdělovat lidi, natož rodiny, popřípadě státy jako a stavět je vůči proti sobě. Jo. Prostě myslím si, že to není úplně dobře. Mm-hmm. Jo, je to prostě politika, je nějaký konsenzus, na kterým bychom se ve veřejném zájmu měli nějakým způsobem poskládat a neměl by být nikdo z toho v podstatě diskriminovaný a nějakým způsobem poškozovaný, což někteří jakoby naši spoluobčané dělají, jo? Že prostě budou chtít zakazovat navštěvovat děti a podobný jako nesmysly. To už je v podstatě vrchol, taková jakoby cesta do nějakého diktátorského systému. Jo? Akorát prostě ještě dobrý, ještě nás nikdo nestřílí na ulici, ale co není, může bejt. Že jo? Prostě za názory nebo za to, že si dovolíme volit někoho jiného, teď komu je co do toho, každý ať si volí, koho chce, ne? No, ono, ta přímá volba prezidenta má sebou nese právě tu jednu nevýhodu, že se hádají lidi mezi sebou. Když to volil kdysi parlament, tak samozřejmě lidi nadávali na ty svoje volený politický zástupce, ale nehádali se mezi sebou. Dneska ten parlament odpadl, je to na těch lidech, tak prostě mezi nima je ta vřava. Ale důležitý je položit si tyto otázky. Kdo do nich tu nenávist vnáší? Odpověď je jednoduchá, jsou to média, protože ty prostě mají svýho jasného favorita, tam je to neoddiskutovatelný. A za druhé, druhá otázka, proč vůbec vlastně se lidi hádají kvůli cizímu člověku. Je to přesně tak, jak to říkáš. Je to cizí člověk. Já mám názor takový, já bych si
já osobně, mě když někdo řekne, že bude volit Pavla, tak já mu řeknu slušně můj důvod, proč já ho volit nebudu a budu volit Babiše, ale že bych na něj byl sprostej, hnusnej, nebo mu vyhrožoval, nebo mu jednu plácnul, nedej bože, tak to jako to by mě ani ve snu nenapadlo. Ale bohužel máme tady zjevně přes 50% oprávněných voličů, kteří tohoto schopni jsou a toto je jejich zjevně normální chování. Bohužel prostě v takovém stavu ta společnost dneska je. Tak a jdeme na... No. Tak, povídej, Jirko. Dobrý, že jsou sfanatizovaný. U nás v rodině taky znám osobu, která bude volit Pavla a kvůli tomu jako nezakážu styk s dětma. Jako jsem blázen, jako nic takového přece nemůže probíhat nikde v normální rodině. Jo. Prostě nejsme idioti, sorry. Tak a jdeme na poslední SMSku v tomto vysílacím bloku. Dobrý večer, v sobotu jsem byla na mši. Na tom konci kněz mluvil o tom, jak musíme volit Pavla a potom se vyzval lidi a celý kostel se začal modlit, aby zvolili Pavla. Odešla jsem, Pálková. Co na to říct? Já jsem viděl toho Halíka, jak oroduje a další tyhle ty představitele církve. Není k tomu co dodat, protože prostě tady je jasný ten apel, ten vliv na to, aby ten Pavel byl ze všech směrů prostě podporovaný. No, nemám na to co dodat. No, jinak... já si myslím, že církev, respektive faráři by se měli věnovat lidem a jejich jako problémům a starostem, nikoli v politice. Jo, stejně tak jako dřív. Některý, řekněme, dávali jako boží sílu, třeba nacistickým zbraním, jo. Posílali jakoby vojáky na frontu a tak dále, prostě, že to je vůle boží a kde jaký takovýhle nesmysly, to si myslím, že není primárně úloha církve a vůbec by se s takovou jako nikdo neměl z těch jako představitelů vůbec s takovouhle myšlenkou ani koketovat, natož jí praktikovat, takže to si myslím, že jako je docela špatný. Ano, je to tak. Vážení a milí posluchači, my si dáme teďkon přestávku, ale já si dám jenom přestávku, že si opravdu na chviličku odběhnu a hned se vrátím. Takže určitě neodcházejte teďkon od svých přijímačů, protože maximálně do 5 minutek jsme zpátky. Možná, ale já si myslím, že já možná budu zpátky i dřív. Jirko, co ty, jak jsi na tom? Jo, určitě, jo? Souhlasím. Tak jo, ať máte co nejvíc času. Takže tady jednu písničku a hned jsme zpátky. Tak, vážení a milí posluchači, to byla velice rychlá přestávka. Já vás opět vítám při poslechu dnešního vysílání Studia Berlín Svobodného rádia na téma Kdo nahrát, Babiš nebo Pavel. Telefonní číslo do studia 608 065 958. Od této chvíle můžete na tento telefon i volat, ale já vás velice prosím, abyste, protože vy budete určitě volat se svými postoji, dodatky, návrhy, cokoliv, než spíše z dotazy, protože co mělo být řečeno, si myslím, řečeno již bylo, tak vás poprosím, dodržte limit 2, maximálně 3 minuty, protože těch volajících bylo posledně opravdu velice mnoho a paní mi psala jedna, že se pokoušela dovolat 59krát, takže ať se dneska dostane na co nejvíce posluchačů. Takže ještě jednou 608 065 958, telefon je připraven, využijte času od teď do 20. hodiny. Tak, Jirko, seš taktéž na příjmu? Jo, já jsem na příjmu a určitě krátce a hezký večer všem posluchačům. Hlavně se nestresovat z toho. Tak, stresovat se... Já se nestresuju. Já jsem jenom rozčílený to, jakým způsobem je vedená tahleta prezidentská volba
a to zejména těmi štvavými zlovysílačkami, těmi Českou televizí a Seznamu a Fórum 24 a já nevím kým vším možným, já to ani nečtu všechno, jo, já jenom to, co mě lidi opravdu těm nabombardujou, jak se říká, jo, jinak to se prostě nedá, tohle nemůže normální člověk jako neustále mít před očima. Jsou fetišisti, který se v tom vyžívá, ale já mezi ně rozhodně teda nepatřím. Jo, víš, já jako z toho nejsem rozčarovaný, já to beru v klidu, protože jsem na to zvyklý. V podstatě tyhle ty antikampaně zažívám každý volby, jo, prostě vytahujou se různý prostě nesmysly, blbosti, desinformace, fotomontáže, jo, 15 let starý fotky, 12 let starý jakýsi fotky, jo, nevypovídající ještě k tomu s odkazama na nějaký levicový extrémisty a podobný takovýhle nesmysly, takže mě už tohleto jakoby vedení politiky v podstatě z jejich strany nepřijde vůbec ničím zvláštního, prostě je to asi jenom o zvyku. Tak, je to přesně tak. Vážení a milí posluchači, znovu vás vyzývám, telefon máme zapojený i na vaše hovory, využijte toho času, protože máme čas do 20. hodiny. Dobrý večer, pánové, Propaganda PP se jak o způsobu přípravy hovořil i sám tvůrce Pavel Kolář, tvůrce před 6 lety Drahoše, se chystá ještě 4 roky. Počátek výběru, jak řekl Pavel Kolář, bylo díky doporučení americké ambasády. Vůbec mě to nepřekvapuje. Já to dočtu potom, máme tady první telefonát. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Ahoj Zendo, dobrý večer, zdravím Jiříka, tady Pepa ze severu. Ahoj Pepiku. Ahoj Zendo, já bych jako k tomu řekl, jak já jsem furt na těch váškách, jako ty jsi byl minulý týden v pondělí. Ano. Nebo ten minulej pořad, jo. A já to vidím prostě tím, že jsem byl v komisi v roce 2017. Mm-hmm. Ve volební místo předsedou, takže jsem věděl, jako, jak to probíhá všechno. A teď ta volba je prostě tak zmanipulovaná a tak nesvobodná a nedemokratická, že já prostě nemůžu jít k těm volbám. Jenom z tohohle důvodu, že prostě já se nemůžu svobodně rozhodnout. Takže oni mi ty kandidáty předem určili. Mm-hmm. Předem, jo. A menší, větší zlo, obojí to je zlo. Mm-hmm. Takže já z tohohle důvodu nemůžu jít prostě. Mm-hmm. Nemůžu a asi nepůjdu. Mm-hmm. Prostě no. Mm-hmm. Dobře. Takže takhle to vidím já. A jinak se držme, chlapi, a prostě čeká nás to, co nás bude čekat, no. Tak určitě, neboj. My se určitě budeme držet, taky na sebe dávejte pozor. A díky moc za zavolání. No tak jasně. tak furt jedeme dál. No. Jdeme dál, ať tak. Nezdržujeme. Jo? Dobrý. Dobrou noc, chlapi. Dobrou noc. Díky za zavolání, dobrou. Já jsem teď omylem položil Jirku Froňka. Tak, Jirko, místo telefonu jsem položil tebe, tak se ti omlouvám. Jo, slibuju, že už se to nestane. Já jsem zvyklý, že by mi někdo sekal z hovorem, ale dobrý. Tak, já jenom v rychlosti na to, co říkal Pepa ze severu, tak ano, já jsem taky říkal, že nebudu se tady rozhodovat mezi malým zlem a velkým zlem, ale já jsem před tou volbou neznal na určitý názory, pro mě zásadní, politický, vlastně názory obou dvou těch kandidátů. Až teprve teďkon při těch diskuzích, tak jsem zjistil, že to není volba mezi malým zlem a velkým zlem, ale že to je volba mezi zlem a mezi totálním peklem. Takže právě proto já jdu radši volit to zlo, no, než to peklo. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. A prosím, stlumte si rádio. A velkým zlem, ale že to je... Volba mezi zlem. Tak,
Tlumený rádio. Máte dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer. Zdravím vás a všechny posluchače, tady Jana z Nejtku. Já chci jenom říct, že za tím panem Pavlem stojí hrozný persony, jako je ten Pavel, syn toho herce, jmenuje se Pavel, teď mi vypadlo Novotný? Jméno toho Novotný? Řidička. Jo, a stojí za ním taky jeden špatný člověk, velmi špatný člověk, teď zase mi vypadlo jméno. No, přitom ho běžně vím, no, ale to je jedno, prostě stojí za tím Petrem Pavlem tak špatný lidi a když vidím tu protikampaň proti Babišovi, no tak mně je jasný, že mám jít volit Babiše. Ano, nic jiného mi nevychází a nechat to teda, aby to tady ovládl, aby ten, měli prezidenta, měli, budou se rozhodovat, budou se volit ústavní soudci. A teď si představte, co tahle ta klika tam asi navolí. Něco podobného jako ten Ksindl, co je tam teď na tom ústavním soudu. Jo, takže ono není jedno, jestli budete sedět doma, nebo jestli budete volit. Volit by měl jít každej prostě, ať si volí koho chce, ale musí zvážit prostě racionálně, co je v tuto chvíli nejlepší. Jo? Ano. Takže ano. Asi takhle, děkuju. Tak všechno, co jsem chtěla říct. Děkujeme, paní Jano, za zavolání, mějte se hezky. Tak, já jenom k tomu, co říkala paní Jana, tak dodám, že Babiš, že prezident volí i guvernéra České národní banky a Babiš na rozdíl od Pavla přeci jenom za prvý má ekonomické vzdělání a za druhý těm penězům rozumí. Takže i tam by to mohla být taková nějaká trošku jistota, že by to se mohlo nějakým způsobem udržet. Nejsem si tím stoprocentně jistý, ale jak říkám, nic lepšího tady prostě není. Jirko? Uvidíme, no. Samozřejmě, že Pavel Novotný jako persona, která stojí za Petrem Pavlem, no tak to je katastrofa. To je katastrofa, prostě člověk, který říká, že radši by tady měli být cizinci, jo, a vlastní občany, ať jo, by poslal někam na frontu umřít, jo, že aspoň bude líp, jo, a podobný takový keci a odporný tweety, jo, prostě za který by ho správně měli zavřít, jo, tak prostě jestli takovýhle lidi stojí za Pavlem, tak v životě bych ho nešel volit, už jenom z tohohle důvodu. Tak, já teďkom přejdu k SMS-ce. Tak já ještě jednou přečtu. Dobrý večer, pánové. Propaganda PP se jak o způsobu přípravy hovořil i sám tvůrce Pavel Kolář, tvůrce před 6 lety Drahoše, se chystá již 4 roky. Počátek výběru, jak řekl Pavel Kolář, bylo díky doporučení americké ambasády. Dál pokračovalo zřízení neziskovky a tak dále. I ty média měla stanovenou svoji roli. Také se domnívám, že v odborných věcech jej moc nevybavili. Bohužel mnoho lidí této propagandě podléhá, ani si neuvědomují to, co jste popsal, ale nebezpečí, jak uvedl Hřechka, uvedeno na Novinkách, výběrové mobilizace našich lidí. Díky za pořad, paní Marie. Tak, paní Marie, děkuju, já k tomu nemám co dodat, naprosto s vámi souhlasím. Rozhodně, je to tak. Tak a jdeme na další telefonát. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady Michal, pozdravení všem. Dobrý večer. Předem upozorním, že to nebude ironie, ani nechci nikoho naštvat, jo? Tak my už vás známe, takže v pohodě. to si opravdu myslím. Vy jste to tam dneska načal a to je kořen problému. Ani ten pitomej Řeporyjec, ani Babiš, ani Pavel, ani nikdo, to je úplně jedno. Tím kořenem problému jsme my, tupé konzumní stádo, které je na hranici debility, protože ztráta půdu ze záchovy se nedá nazvat ničím jiným než debilita. To mají i jednobuněčné živočichové, mají pod sebe záchovy, ale my už ne. Takže já opravdu uvažuju, jak jsem posledně vám říkal, že už je mi to jedno. Já to asi budu hodit Pavlovi, protože agonie tohohle debilního národa už mě nebaví. Nemám na to nervy.
už od roku 2008, od té takzvané hypoteční krize, vím, že rozjeli poslední fázi všeho NVOčko, když to hodně poskratkuju, že už to jede prostě a snažím se to lidem vysvětlovat celou tu dobu. Marně. Úplně zbytečný. Dokonce už, no víme, ty konspirační věci už nejsou ani otázka 5 let, kdy se stanou pravdou, ale už jsou to týdny. Ano. Ta válka stejně bude, protože tenhle forma kapitalismu vždycky skončí válkou, tam předchází ty dluhy a pak je válka, kterou se to vyřeší. Vždycky to tak bylo a bude. A dokud to my, blbé, tupé stádo, nepochopíme a nezačneme se chovat jinak, tak se to nemůže změnit. To je ten problém. Mm-hmm. Takže pro mě, za mě, klidně agent Pávek, ať nám tu agonii zkrátí. Já to jenom zopakuju. Já Babišovi nevěřím úplně stejně jako jemu. Mm-hmm. Jestli bude v pondělí inaugurace prezidenta, tak s Pávkem jsme v úterý ve válce a s Babišem až ve středu, to je celý rozdíl, který v tom vidím. Musí se změnit tady těch 10,7 milionů hloupých, tupých lidí. Protože my jsme ti zaměstnavatele, my určujeme ty politické objednávky. Jo? A když neurčujeme nic a kašleme na všechno, tak ti politici samozřejmě nic dělat nebudou. Mm-hmm. No, to je hodně teda zkratkovitý. No, dobře. Dobře. Taky díky za zavolání. A zachraň se, kdo můžeš. Jasně. Mějte se. Naslyšenou. Tak, vezmeme hned další telefonát. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak. Já jsem Slovák, který volit nemůže, jelikož nemám občanství české. Ano. Ale taky asi bych volil menší zlo toho Babiše. Mm-hmm. Ale právě, že tady to vidím špatně, že ten Petr Pavel, ten je tak masírován mediama a doporučován, že si myslím, že jednoznačně vyhraje. Jo. Mm-hmm. Bohužel, tak toto vidím já, bojím se toho, ale já nevím, lidi jsou tak, jak bych to povedal po slovensky pěkně, zprostý. Ano. Zprostý, lebo fakt, a nenapravitelný furt, co volí, to se nedá. To se fakt nedá. Mm-hmm. Na Slovensku teda aspoň padla vláda, teda, lebo to, co tam predváděl, já mu říkám Matelko, místo Matoviče. Ano. Tak to bylo teda, to je ještě větší, to bylo ještě větší hrůza, než to je tady, ale tady už se to pomalu dohání, tady Fialková vláda. Ano, já jsem tohle slyšel už od více Slováků, že od jednoho dokonce mi říkal, víte, vždycky nebo většinou jsme byli my Slováci na prvním místě jako ty kokoti, ale vy Češi a Moraváci, vy nás teda teďkon doháníte. A co doháníte? Vy nás dokonce předháníte. Jo, takže vidíte, že to byla citace samozřejmě, takže vidíte, že nejste jediný, kdo to takhle cvidí. No, bohužel je to tak. Je to právě, že aj ta Čaputka na Slovensku volená Šorošem, alebo doporučená Šorošem, která vlastně taky tam byla dohoděná rok před volbama, nikdo nevěděl, kdo to je. Ano. Nikdo. Jo? A zrazu bum a je prezidentkou. Takže to jako, a ty billboardy, co jsem já viděl na Slovensku, stačilo mi by prejít za rodičama na Slovensko, tak jsem, to tam bylo všude. Velkým preferované. Tak tam stačí prostě, jak pan Čoroš si tam zaplatí tady tyto věci, ty lidi vidí, ano, je jakože sympatická, tak to na oko, jo, ale je to loutka právě tady cizáků, tak jak bude Pavel, no, a bohužel já se bojím, že ten Pavel prostě vyhraje. A budeme úplně v prdeli. Tak, no, uvidíme. Uvidíme, počkáme si do víkendu. Mějte se taky. Jednou tak chci zeptat váš názor, je to úplně teda z jiného, z jedného těsta, ale jenom, jestli aj pána hosta, jestli by odpověděl, určitě. Co si myslí, když vlastně má teďkom od února, někdy teď má vlastně skončit vlastně za tu ropu ruskou vlastně ten osmiměsíční nějaká ta, že vlastně pak se má zastavit ta ruská ropa.
na Slovensko, do České republiky, jak byla výjimka, tak co si myslíte, půjde ceny navrch, mm-hmm. nebo jak to tady bude? Nebo určitě nějaké zásoby jsou v zásobníkách, ale čítám, že asi teda cena půjde hore, lebo třeba taky Slovnaft mm-hmm. vyrábí z těžké ropy z Ruska a tady vlastně teďkom ten vlastně, když nebudeme tu těžkou ropu a bude to odklikou brát z Číny vlastně, Čína bude prodávat teda asi teda tu ruskou ropu taky, tak to bude všecko drahší. Tak já jsem se chtěl zeptat, jestli co si myslíte o tom, či to bude, mm-hmm. Či tu cena půjde hore. Já vám na to odpovím. Mm-hmm. Tak jo, děkujeme taky, naslyšenou. Tak, to byl skvělý dotaz. Vidíš, máme i dotazy, Jirko. Tak já ti seberu slovo, prosím tě, doufám, že se na mě nebudeš zlobit, ale ne. S tou ropou je to tak, ono se to týká ropy a jedna věc je ropa a jedna věc je nafta. Teďkon od 5. února je embargo nový ale Rusové přestanou dodávat naftu, ne ropu, ale naftu po moři do Evropské unie díky těm sankcím. Ropa, ta se taky nesmí dovážet, ale pozor, pouze po moři ropovody se to nevztahuje. Je pravda, že Evropská unie přijde o polovinu svých dodávek toho nafty, ale už mají jiný dodavatele a samozřejmě, že dneska nikdo neví, jakým způsobem to zahýbá s cenama. Nikdo neví, protože to záleží na tom vývoji. A na tom, jak se k tomu postaví samozřejmě i Rusko, protože pokud by Rusko přestalo vyvážet i jinam, aspoň podle toho, jak jsem to já pochopil ze zahraničních médií, tak potom by to mohlo s těma cenama zahýbat teda hodně, hodně vysoko. Ale je to otázka dalšího vývoje. Tak Jirko, jestli ty k tomu máš... No, pokud se sníží nabídka, tak se zvýší logicky cena. Takže ano. Já si myslím, že k tomu dojde. Ono otázka je, na jak dlouho ty zásoby jsou a jestli budou moc vykrýt v podstatě tu chybějící část, jo, týhletý ropy, jo, nebo nafty, takže nevím, co to udělá, já si myslím, že trošku ta cena poskočí. Ano. Tak, ještě jednu věc si neodpustím na ní reagovat, to, co říkali vlastně ten pan volající předtím, že to půjde hodit Pavlovi, protože když už tak, ať teda to cituji, tupí stádo ovcí, tak ať do toho spadne úplně, nebo tak nějak v tomhle kontextu to řekl. Víte, já jsem tohle z toho názoru byl taky, se přiznám, ale já když jsem viděl, okolik těsný ta společnost je a vlastně ta společnost, jak ty tábory jsou silný, tak jsem zjistil, že ono je to v podstatě natěsno půl na půl. A já jsem přece jenom přehodnotil svůj postoj a i když to není ta nadpoloviční většina, tak přece jenom ta menší půlka, když to řeknu tak neopatrně, tak si zaslouží to, aby v podstatě tak si zaslouží tu šanci na to, aby jsme se z toho marazmu nějakým způsobem mohli prostě vyhrabat. I když na druhou stranu, jak říkal pan volající, když půjdeme s generálem Pavlem do války v pondělí, tak s Babišem ve středu, netroufám si říct, jestli to tak úplně by bylo, ale pokud ano, tak radši tu středu. No, tak já nevím, Jirko, jestli ještě na tohle chceš reagovat, jinak nám tady zvoní telefon. Já si myslím, že volba prezidenta v podstatě nic úplně jako rapidně nezmění, ale pořád lepší jako někoho, kdo občas kopne, než hadrovýho paňáka. Jo? Stejně jako mají v podstatě na Slovensku, jak volal ještě ten pán, jo, původem ze Slovenska, tak v podstatě tam na Slovensku co mají, že jo? Prezidentku jakou? Jako prázdnou schránku? Ano, prázdnou dutou schránku. No. Tak,
Já beru další telefon. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, Martin od Brna. Zdravíme vás. Ten, já ti píšu na Facebooku občas takový hezký zprávičky. Jo. Tak já jsem přemýšlel, jako, když to převedu na to, když hlasují naši poslanci a mají na výběr pro, proti a zdržel se, tak všichni nadávají, když se někdo zdrží. Mm-hmm. Tak si říkám, jako jít nevolit, to prostě je to samý. Je to samý, takže no. Vzít tu zodpovědnost aspoň za nějakou volbu, protože pak dáváte šanci těm nenávistným, těm agresivním a těm, kteří nejsou vlastně, jsou to takový ty euroobčani, kterým je úplně jedno, jsou Češi, oni jsou to euroobčani, že jo? Ano. Oni nejsou spjatý s kořenama, s těma opravdovýma hodnotama evropskýma, který s EU vůbec nesouvisí ani s Amerikou, takže jako nehledě na to, že popravdě, kdyby ten Andrej teda jako byl v ničem jiný, tak by ho přece museli zákonitě odsoudit, ale jak je to možný, že ne, že? Hmm. Takže prostě beru tu zodpovědnost a hodím mu to tam, tak. Protože nebudu takový alibista, že budu mít čistý ruce, protože jsem nikoho nevolil, takže za nic nemůžu, jo? Mm-hmm. Samozřejmě taky to může posrat, ale jde o to, že asi tam bude trošku rozdíl v tom, že opravdu v pravomocích té volby těch různých hlav do bank a do soudů bude vybírat trošku jiný lidi snad než ten Pavel, ale pokud ho nezvolíme, tak to nezjistíme. Tak, přesně tak. Naprosto s váma souhlasím. Kdybych nevolil, tak to je jako kdybych neexistoval. Ano. Já s váma v tomhle s tom souhlasím. Tak jo, super. Díky moc. Díky moc za zavolání, mějte se hezky a pěkný večer. Taky, díky za práci. Díky, naslyšenou. Nasle. Tak, máme tady další telefonní hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. No, tady posluchačka Jaroslava od Pardubic. Dobrý den, dobrý večer. Dobrý večer. Já bych chtěla jenom krátce říct i v návaznosti na pana Michala, on je takovej jako negativistický, na mě teda až moc. Mm-hmm. A řekla bych k těm, ono totiž se to týká hlavně mladších a mladších generací, kteří vlastně svým způsobem jsou takové oběti. Ano. Jo? Oni nám je prostě ukradli. Jo? Mm-hmm. Můžeme se na ně zlobit, jak chceme, ale pokud prostě do nich od malička už v těch školách a teď už na těch školkách prostě třískají tu ideologii, tu propagandu. Ano. A dokonce na západě už je to i tak, že už i doma se rodiče bojejí těm dětem říct pravdu, aby o ně nepřišli. Mm-hmm. To si nedovolili ani ty komunisti. Ano. Jo? Tam aspoň doma se říkalo, hele, takhle je to, ale nikde to neříkej. Mm-hmm. Jo? Ale dneska už prostě hrozí, že to dítě, když se prokecne, tak prostě může přijít sociálka a rozdá bazar, jo. Takže myslím si, že jako tyhle ty lidi, byť oni prostě jsou vlastně vůči nám extrémně až třeba nenávistní v některých těch projevech, tak oni v podstatě fakt jsou oběti, ne my, ale oni. Jo? Mm-hmm. A myslím si, že přijde ten čas, že my musíme prostě vydržet, ta menšina prozřela, musíme si stát za svým, nesmíme jim přistupovat na ty jejich odpornosti, to už prostě se nedá jinak, to jsou prostě naprosto nelidský odpornosti. Ano. A to se prostě dřív nebo pozdě, když vemete lidem, když šáhnete na tu největší podstatu, a to je jídlo, to je to, na čem je tato konzumní společnost postavená, ty plný košíky a ten výběr, tak se ty lidi začnou probírat. A první se začnou probírat takový ty méně fanatizovaný třeba starší, který jenom prostě si připadají jin, že prostě oni volají prostě tak, jak to frčí a jo, a aby prostě se nestyděli říct, koho volají, tak prostě se přidají k té masírce. Ano. A ty si myslím, že se začnou probírat první a potom vlastně ty děti, když to takhle řeknu, i třeba trošku už starší, tak si myslím, že oni zase jsou strašně flexibilní. Mm-hmm. Jo, takže oni jim to půjde snadněji, než potom některým, který 30 let prostě volili tu ODSku a oni přece teďka si sami neplivnou do tváře, aby řekli, že 30 let dělali chybu, jo. Tak. Takhle to prostě jako zbagatelizuju trošičku, ale občas to ego a taková ta ješitnost prostě brání nějakému názorovému progresu, si myslím. Mm-hmm. A je to potřeba, aby ty lidi fakt prostě se nestyděli splíst, se může každej. Důležitý je prostě hledat tu pravdu,
najít jí a pak si ji teda už držet, no. Takže já bych určitě na truc nešla volit prostě jakoby pro pětikolku toho Pavla, to si myslím, že je prostě pitomost, jo. To je prostě hloupost, no. A na ty děti bych se tak nezlobila, spíš to chce tu trpělivost a tohle jsme si nechali utýct, bohužel, protože jsme byli taky zaměstnaný a naivní a tak dále, že jo, mysleli jsme, že ten Západ s náma myslí dobře. Ale ono ani s tím Západem to nemyslí dobře. Jo? Tady jde o to, že vlastně my furt se říkáme jako východ, západ, ale ono tohle to je prostě někde nad tím. Mm-hmm. A vlastně žene nás to všechny do zkázy, hlavně ten vyspělej svět. Jo? Takže nesmíme sedát, nesmíme a musíme brzdit, aspoň brzdit a každý den dobrý. Tak, to bych to řekla. Přesně tak, jak jo. Říkáte. Tak jo. Tak děkujeme moc za zavolání a já vám poslouchejte dál, já k tomu ještě něco řeknu. Tak. Dobře, tak jo, mějte se krásně, naschle. Taky, naslyšenou. Tak to, já moc krát děkuju za tenhle ten telefonát, protože tam zazněla jedna strašně důležitá věc, kterou jsem vám chtěl říct, ale vždycky jsem na ní zapomněl. Když probíhalo to první kolo prezidentských voleb, tak já nevím, jestli to bylo na Primě nebo na ČT, ale zaznělo tam, že teďkon k těm prezidentským volbám poprvé vlastně přišli volit ti prvovoliči. A to je ten velký vlastně nárůst, nebo to utvořilo velký nárůst těch voličů. A samozřejmě, koho šli hlavně a zejména ti prvovoliči z těch škol volit. Odpovědět si samozřejmě můžete sami, je to každému jasné, nebo respektive paní posluchačka, co nám teď volala, tak na to odpověděla úplně skvěle. Takže ti prvovoliči byl taktéž jeden z velkých důvodů, proč taková masová účast a proč tak hodně hlasů, hlavně teda ta Nerudová, jo, protože ona měla hodně hlasů, a proč Pavel. Takže to je k tomu. Jirko, jestli k tomu... Tak oni prvovoliči jsou každý rok, ale je pravda, že mladí rozhodně jako nevyhledávají v takovém spektru, jako Babiš, jo, a podobný. Jo. To prostě bohužel, jo, a to, že to je v takovém stavu, v jakém to je, a vracím se k tomu telefonátu, tak v podstatě podle mě je to prostě práce, normálně tohle je práce médií. Ať si říká každý, kdo co si říká, prostě Pavel se tady objevil z ničehož nic a najednou je jakoby favoritem na prezidenta v České republice. Jo? Kdo by ho jinak vytáhl, než jeho PR tým a zaprodaný média. Ano. Jo, kdo jiný by na něj přišel na ulici jako z plakátu, že by někdo ho šel volit díky plakátům, díky billboardu, no rozhodně ne. Je to tak, no. Takže teďko nám tady dvakrát zvonil telefon, on určitě za chviličku zazvoní znova. Já jenom k tomu, co jsi říkal, nám vštěpovali, když jsem já chodil tedy na učňák a na školu, tak nám tam furt vštěpovali Havla, Havla, Havla. A každý, kdo měl jiný názor nebo cokoliv, a Amerika samozřejmě, kdo měl jiný názor, tak měl problém. Dneska to je asi o mnohem hustější, než to bylo dřív. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, nevím, jak dobře se slyšíme, ale u aparátu je Martin Pavlík, nový majitel Rádia Jerevan. Teď jsem vám posílal nějaké svoje odkazy. Dobrý večer. Dobrý večer. Takže, asi se k tomu taky na rádiu Jerevan vyjádřím, ale prosím vás, s krajním odporem půjdu volit Bureše, jo, protože nic jiného asi nezbývá v sobotu. Ale já bych chtěl otevřít trošku jiné téma, které by se mělo řešit okamžitě po volbách. A sice naprostá zbytečnost prezidentského úřadu v našem státě. My nemáme prezidentský systém a těch pár kompetencí naprosto malých, nebo takových nějakých pseudokompetencí a pseudopravomocí, klidně můžeme převést na premiéra
a úplně zrušit úřad prezidenta. Protože když jsem se doslechl a dočetl, kolik nás každoročně stojí provoz prezidentské kanceláře, to jsou stovky milionů korun, možná i nějaká tam miliarda. Navíc každý prezident bude na dosmrti mít právo na 50 tisíc měsíčně a auto s šoférem jako výsluhovka. No panenku, panenko, to je ale trafika, co? Vzhledem k tomu, že toho prezidenta máme skutečně úplně k hovnu a jaké šílené vášně vyvolává úplně zbytečná volba jakéhosi hovada, co to teďka dělá, jak, kolik to odvádí pozornosti a energie od řešení skutečných problémů, to, co se děje teď, to je na celé té problematice dle mého soudu nejvíc k blití. Volíme cosi, co vůbec nepotřebujeme, jelikož to nebude mít skoro žádnou moc, i když pravda v této hnusné době to asi něco do sebe mít bude, ale kdyby nebyl vůbec, a kdyby byl jenom premiér, jaký by v tom byl rozdíl? Ušetřených hodně peněz. Takže to je takový můj názor, jinak teda v sobotu po obědě, těsně před zavíračkou, půjdu volit Bureše. Přepínávejte se pěkně, naschle. Děkujeme, naslyšenou. Tak, děkujeme za tenhle ten telefonát. Já tam taky nejdu s velkou radostí a s velkou k té volební urně s velkým jásotem. Mně se taky mi to není příjemný, jo? Taky mi to není příjemný. Ale ty důvody jsem prostě řekl. A já jsem zase toho názoru, když pan volající tady hovořil o zbytečnosti prezidenta, tak já jsem toho názoru, že zbytečnej tady máme Senát. To je ještě větší v podstatě žrout peněz, to je odkladiště starých nepotřebných politiků, respektive nejenom politiků, ale lidí, který je potřeba uklidit a dát jim nějakou tu trafiku. Já si myslím, že taková paní Nerudová do toho Senátu zcela jistě bude kandidovat. Takže já ten Senát považuji za naprosto zbytečný. No, takže to je můj názor. Jirko, jestli ty k tomu něco chceš? No tak samozřejmě mohli bychom se bavit o tom prezidentském systému, jak by se to dalo měnit, jak by se to dalo řešit. Jo? Třeba ve Francii je úplně jiný než u nás. Jo? Ale to nic nemění na tom, že prostě ho teď jakoby máme. Skromnost prezidenta je věcí druhou. Jo? Prostě byli tady prezidenti, kteří byli skromní a nežili v podstatě jako paraziti na úkor státu. Jo? Bohužel se z toho stala taková jakási hnusná trafika a když už s tou trafikou jste jakoby tak nějak začali, tak jsem si onehdá všiml v televizi, že jistý Jan Hamáček, jo, možná si na něj všichni vzpomenou, tak teď je jakýsi předseda výboru nějakého zbrojního výboru nebo něco takového, viděl jsem ho v televizi, myslel jsem, že mě odvezou, jo, že i takovýhle normálně bumeranky se vrací. Jo. Prostě. Mě by zajímalo, co dělá Bohuslav Sobotka, protože to byla stejná katastrofa. Ten vlastně tohleto, co dělá pětikolka, tak on to začal. On to začal, jo. A mě by zajímalo, co dělá teďkon on, protože lidi zapomínají, ale já v tomhletom případě nezapomínám. Bohuslav Sobotka byl teda teďkon už po Fialovi, je další z nejhorších premiérů týhle země, protože ten opravdu, a to je přesně to, co nás čeká, když bude zvolený ten Pavel, jo, tak ten podepisoval jednu mezinárodní smlouvu za druhou. Ty svinstva, všechno to procházelo prostě jedno za druhým, takže ne. Já v podstatě mezi nima nevidím zas až takovej rozdíl. Myslím si, že kdyby Sobotka byl teďkon na Fialovom místě, takže to bude nemlich to samý, úplně to stejný. Tak. Takže to jenom tak odbočíme. Tak, jdeme na SMSky. Dobrý večer všem slušným lidem. Můj názor je, že volba pana Babiše není menší nebo větší zlo, ale pod sebezáchovy českého národa. PS, vše nejlepší panu Chytrovi k pondělním jmeninám. Áda z Chomutova. Tak já děkuji moc krát za přání a ano,
v podstatě dá se to i tak říct, že to je skutečně put sebezáchovy. Jirko? To asi jo, no. Teď je otázka, jestli to je put sebezáchovy nebo toxoplasmoza. Tak, přesně tak. To nevím, to uvidím. Tak, máme tady další telefon. Dobrý večer, stlumte si rádio, prosím, vítejte ve vysílání. Tak, slyšíme se? Halo, halo. Slyšíme se? Ano. Václav z Plzně. Já bych to s tím pánem jako moc nesouhlasil. To prostě, že prezident nemá žádné pravomoci a je to, to je prostě... To jsou tady jiný vyžírkové, jak vy jste to asi pod... Já jsem to prostě přeslech, tam jsem lovil. Mm-hmm. Takže ten senát, to je stádo vyžírků. Tak. A teď si představte, kolik jsme měli krajů, okresů a jak se tam znásobilo tuhleto stádo příživníků. Mm-hmm. Ano. A to nemluvím, že vlastně dneska ta vláda si dělá poradce, neporadce. Tady, když nás zaměstná celý rodiny a i se zahraničním příbuzencem, tak se nic neděje. Mm-hmm. Je to. Máte to přesně pravdu. Můj názor. Mm-hmm. Pravdou je, že jsem dlouho byl, jsem řekl, že volit nepůjdu. Mm. Teď jsem si řekl, jo, půjdu, hodím to tam tomu Babišovi, i když ho nesnáším, mm-hmm. jak já nevím co, no ale než dva lampasáky na Hradě, to už potom by doopravdy jsem doporučil Putinovi, aby ten Hrad odstřelil. Díky na shledanou. Tak jo, děkujeme, pane Václav, mějte se hezky naslyšenou. Tak, takže to byl pan Václav a máme tady hned další telefonát. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Já jsem se chtěl, plně bych vás všechny tam pozdravil a všechny dobré lidi v okolí vysílače. Jo. A děkujeme. Chtěl bych se zeptat, nebo já bych, můj názor na to je, že kdo nepůjde volit, nepůjde k volbám, volí válku. Mm-hmm. Kdo půjde volit a bude volit Pavla, volí taky válku. A kdo, mm-hmm. a kdo bude volit prostě Babiše, tak bude volit jako mír, nebo aspoň ten mír, i když se říká špatný mír, je pořád lepší než válka, že jo? Ano. No a právě prostě nejhorší věci, co se děje dnes, je tam nenávist lidí jeden vůči druhému. Mm-hmm. A vždycky jsem považoval válku za prostě základ války je nenávist lidí, skupiny lidí vůči druhé. Ano. A ano. Tam právě vzniká veškerý problém, kde se, že ten nenávist lidí už je v takové velikosti, že prostě ta válka mezi Ruskem a Západem vypukne. No, máme z toho taky obavy, to je taky jeden z důvodů, proč tam to tomu Babišovi jdeme taktéž hodit. No já Babiše tež nemám nic moc, jo, jako, takže ale prostě to je jediná varianta, protože já jsem předtím volil jako Baštu, jo, ještě v tom první kole. My taky. A já mám pocit, že ty volby jsou zmanipulované až podvodně. No. Co jsem slyšel v okolí, Basu každý chtěl volit, jo, a má nějaké 4,5%, to se mi nechce věřit. No, nám se to taky moc nezdá. No. Co si člověk nadělá, když je v opozici a tu moc nemá. Tak. No, je to bohužel tak, jak to je, no, uvidíme, co nám přinese to druhý kolo. Dobře, tak jo, děkujeme jo, moc krát hezky, za zavolání. Hezký zbytek večera. Já vás poslouchám, to mi vždycky trošku ty na normální názory mi vždycky pozvednou na náladě. Tak to jsme moc rádi. Je to dobře, že to děláte, protože spousta lidí jsou už, tak bych řekl, duševně skleslí. Ano, ano. No, To je dobrá práce, co děláte. Tak jo, tak děkujeme moc krát. Vážíme si toho. Jo, moje jméno je Láďa Ostrák z Prahy. Mm-hmm. Tak. Dobře. Člověk by měl hodně věcí na pokez, ale
je krátká doba, nebo prostě málo času na tohle. Tak ještě jednou hezký večer. Tak jo, pěkný večer, děkujeme a naslyšenou. Naschle. Tak a máme tady hned další telefonní hovor. Dobrý večer, slyšíme se, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, Holub od Domažlic. Zdravíme vás. Zdravím vás, pánové, i všechny posluchače. Já bych jenom takovou poznámku k tomu pánovi, co hovala předtím s pánem ze Slovenska, jak strčí válku v pondělí než ve středu. Ano. Já nechápu takovou logiku. On takhle mluví, jako že by člověk řekl, že je v obraze. Že jo, to je situace, kam to spěje. A nakonec z něj vyleze, že to hodí tomu Pavlovi. Pokud jsem to rozuměl správně. Ano, rozuměl. No. Takže to je logika, kterou absolutně nemůžu pochopit. Hmm. A je třeba volit Babiše, protože já nevím, kolik, jaký je procentuální rozdíl mezi těmi dvěma, ale však jich nějak procentu plus minus, ne? Ano, bylo to tam hrozně natěsno. No, takže je třeba, abychom volili toho Babiše, aby se to zvrátilo. Tak, no. Tak. To je všechno. Já jsem taky toho názoru. Dobře, přesně tak jo. Tak. Máte mi sympatie, mějte se hezky. Mějte se krásně, díky, naslyšenou. Tak, teď jsme měli několik telefonních hovorů za sebou. Jirko, chceš na nějaký z nich reagovat, protože je tady... Já jsem názoru toho, že před volbama mají všichni stejnou startovací čáru. Ano. Jo, prostě já tyhle ty jakoby průzkumy nebo výsledky prvních kol, nultých kol, já nevím jakých kol, já tohle jako neberu na to zřetel, jo, protože se může stát jakoby cokoliv, jo, na to stačí jeden den, jeden jediný den, jedna jediná informace, aby veřejnost změnila kompletně názor. Jo, to prostě, jo, takhle to je, jo, díky právě médiím a tak dále. Kdybychom žili ve středověku a posílali jsme posly na koni, tak samozřejmě to je delší, ale dneska jako díky internetu a dalším technologiím, tak ty informace se přenáší daleko rychleji. Jo, takže já nevím, jo, doufám, že teda nezaspím v sobotu do těch voleb, i když jako v to tajně doufám teda, ale ne, jako dobře, půjdu volit, jo, prostě a jako zkusím to, jako jo, tady není už co zkazit. Ne, tak, přesně si to tak řekl. Tady už není co zkazit. Přesně tak. Jo, vláda, bohužel, to je jakoby vrcholnej v podstatě orgán, jo, z mýho úhlu pohledu, jo, protože má jakoby vliv úplně na všechno v tomhle státě, jo, a to je úplně v čudu. To jsme prohráli, to prostě tady nám vládne parta diletantů, idiotů a k tomu si teď navolili v podstatě nějakýho slamáka, další prázdnou schránku, figurku, kterou chtějí nominovat jako prezidenta. Jo. A opravdu tady už není jako úplně co ztratit. Prostě jedno. Tak přejdeme teď v rychlosti na pár SMSek, protože se nám jich tu zase nahromadilo hodně. Dobrý večer, pánové, souhlasím, že mezi lidmi je strašná nenávist, viz volební kampaň v posledním týdnu. Nemělo by se zapomínat, že Pavel je produktem amerického agenta Koláře a cenzora Františka Vrábela. Stvořili poslušného slouhu USA pro zájmy USA, na čemž jistě dobře vydělávají. Viz Kolář, rádoby právník zbrojních firem. O broucích také vím, ty svině to rozemelou do všeho, takže na to ani nepřijdeme. Vakcína asi nefunguje, jak chtěli, lidé stále žijí. Hanka, Praha 11. Takže to byl názor od paní Hanky. Zdravím Berlín, volební slogan koblihy nebo maskáče, ten používám v rozhovorech i s agresivními pětikolkaři, váš posluchač Jaromír. Dobrý, to taky začnu používat. Tak, ještě jednu tady vezmeme SMSku, sice nerada, ale také u nás to dáme Babišovi, Hanka Moravanka, takže zdravíme paní Hanku. A tady máme další jednu zprávu, paní, co volala, že nám ukradli děti, bych se zeptal, jak to, že si je nechala ukrást. Matky vždy bez váhání za děti pokládali život. Nyní je nechávají korporátním fašismem ničit jejich bez nejmenšího odporu. Zdraví Michal. Tak paní to tam vysvětlila, ona řekla, že v podstatě spousta rodičů, nejen ona, tak byli zaneprázdněni prací a tak dále a možná i uchlácholeni prostě tím, že ten Západ pro ně chce jenom to nejlepší, protože přece jenom jsme se tu měli v uvozovkách dobře.
Takže to byl asi ten důvod, takhle to paní myslela. Co ty, Jirko? No tak na děti, vidím to sám, tak prostě nepůsobí jenom rodiče, ale jako především okolí, škola, kamarádi a tak dále, jo. Prostě, jo, teď nehledě na to, že ten přístup k technologiím, tak na ně působí i kde kdo z nějaký jako obrazovky a vůbec to neovlivníte. Je to tak. Tak, máme tady další telefon. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, zdravím vás, Jarda z Plzně. Zdravíme vás. Já bych se vás, pánové, rád zeptal na jedno. Taková domněnka. Když bude zvolený teda generalisimus Pávek, tak nejsou náhodou v Moskvě tajný materiály, když byl tak činej ve Varšavské smlouvě, a nejsou ty samý tajný materiály i ve Washingtonu. Nemůže být ten člověk lehce vydíratelný, když bude potřeba. Mm-hmm. Děkuju za odpověď. Jo, taky děkujeme moc za dotaz a přejeme pěkný večer. Taky, děkujeme. Mějte se hezky, naslyšenou. Tak, já už jsem tohleto zaslechl. Nikdo k tomu nedokáže. Jedni říkají, že to je konspirace, další říkají, že to je pravda. Já osobně se domnívám, že to je pravda, protože přece jenom byl prostě odjakživa v těch strukturách a je jasný, že na každého se prostě vedou nějaký složky. Jo, to jako mě by udivovalo, kdyby nebyly, no. Nevím, Jirko, co ty? No, přesně tak, jo, proto on je jakoby tím hlavním kandidátem, protože v podstatě lehce vydíratelný, lehce manipulovatelný, jo, oni určitě nevytáhnou nikoho jako čistýho, co spadl z měsíce, na koho by neměli kompro. No, jo, proto ho zainteresovali do toho, proto mu zaplatili kampaň, udělali a tak dále. Když on není schopný se politicky vyjádřit vůbec k ničemu. Je to tak. Jo, to je naprosto jasný. Tak, máme tady další telefon. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý den, můžu mluvit? Můžete, povídejte. Jo, děkuji moc krát za váš pořád. Zdravím pana Jirku i pana Zdeňka. Děkujem. Já jsem chtěla k tomu Babišovi, já půjdu teda, můžete si udělat čárku, volit taky Babiše. Jo. I když to není můj kandidát, ale čím víc proti němu jdou, tak tím víc jsem si jistá, že to je správný řešení v tuhle chvíli, že nám nic jiného nezbývá. A ještě, jestli bych mohla, chtěla bych upozornit tady posluchače, že co se mi stalo včera. Povídejte. Včera mě napadla Ukrajinka s pepřovým sprejem v Tesku. Takže bych chtěla upozornit, že nechodí ozbrojení jenom Ukrajinci, ale i Ukrajinky. A když to udělá v Tesku, kolem 7 hodiny, on tam teda moc lidí nebylo, pak utekla, tak si myslím, že se to bude u nich ta agresivita zhoršovat, protože uvidějí, že jim to prochází. A takže jenom bych chtěla upozornit lidi, aby byli opatrní, protože já jsem jí nic neudělala, já jsem šla z rehabilitace na rychlo koupit, protože mám nemocnou doma mámu, tak na rychlo jenom pro mlíko. Ona tam šla jako princezna pomaličku, takže já, jak je taková ta lítací, jak se tam prochází, tak jsem do ní vůbec nestrčila, šla jsem vlastně hned za ní. Jasně. Tím pádem jako to jí naštvalo. Tak jsem říkala, jestli se jí to nelíbí, že se může vrátit na Ukrajinu. Jo. A šla jsem si teda pro mlíko, pak jsem se vracela a pak ona ke mně přišla z uličky. Já jsem k ní překročila, pak už jsem půl hodiny nic neviděla, přijela sanitka, policajti, ona utekla mezi tím. No a jsem pět dní teda na lůžku. Upoutena. Takže jenom chci říct, že dávejte si prosím vás pozor. Oni jsou agresivní. Tím, jaký se jim tady dává prostor, tak si myslí opravdu o sobě, že tady jsou na Ukrajině, co mi taky řekl jeden Ukrajinec, my jsme tady na Ukrajině, měli bychom vás všechny podříznout. Ježišmarja. A takovýhle věci opravdu, toho jsem byla taky svědkem, i když se to netýkalo úplně mě, toho podříznutí, ale že obávám se toho, a jaký na to máte vy názory, když se to netýká voleb. Jaký na to máte názor vy? Já vám na tom velice rád odpovím.
Poslouchej. Já jsem teda byla, já jenom dořeknu, jo, já jsem toho byla úplně v šoku teda, jako jo. Mm-hmm. Nejenom, že jsem teďko dodržuju teda všechno, co mám, protože se bojím o oči. Opravdu jsem půl hodiny neviděla. Vůbec se neviděla, co se děje. A ona teda utekla, jo. Takže můj názor je takovej, že oni si opravdu myslí, že jsou nadřazená rasa nad námi, protože jsme jako slaboši pro ně. A jak jako se s tímhle s tím máme vypořádat, jo? Protože já jsem de facto nic neudělala, jenom jsem jí řekla pravdu, jestli se jí něco nelíbí, protože už jsem zažila ještě den předtím, že nějaká paní už tam vybouchla, asi nevydržela s nervama, protože všude teďko prodávají Ukrajinky, nebo na hodně místech. Jo. A asi jí radila, protože byla takhle jako u vedlejší pokladny, takže nevím přesně, ale asi jí radila, jak má skládat potraviny na ten pás. Mm-hmm. Tak ta paní začala řvát na celý obchod, co vy mi tady budete radit? Jasně. A takovýhle, a pak už jí pak něco, ona jí odpověděla, ona jí prostě na ní zařvala, a držte už hubu! Prostě měla nervy opravdu na pokraji, ne, to byla ta Češka, jo. Ale jo. Já asi jediná jsem to pochopila, jakože jí jako vlastně vyhecovalo to, že vlastně Ukrajinka jí zase udává to, jak my se tady máme chovat. Čeho jsem taky byla několikrát svědkem, ale naopak ty ženský český za ní se obuli do té paní, že je arrogantní a začali tam utěšovat Ukrajinku. Vůbec nepochopili, o co jde. A z tohohle mám hrůzu. Nemám hrůzu z naší hrůzostrašný vlády, protože vím, že prostě jsou takhle hrozný a že nám budou jenom škodit. Ale mám hrůzu z těchto lidí, který vůbec nechápou, o co se děje. A teď byste mi prosím vás odpověděl ohledně těch Ukrajinců, co si myslíte. A... Určitě. A napište si čárku k Babišovi. Dobře. To můj kůň, ale. Vždycky si říkám, i u vás tedy říkali, a to je manipulovaný, a říkám, no a co dám za zkoušku? Tak, přesně tak. Tak říkám to samý, co dám prostě za zkoušku, budu volit Babiše, i kdyby to bylo zmanipulované. Mm-hmm, tak dobře. Děkuju moc krát a tak. Strašně ráda vás poslouchám. Jo. Díky moc za vaši tak jo, krát. Děkujeme moc, naslyšenou. Tak, protože se nám blíží konec vysílání, máme 2,5 minuty, tak i já, paní posluchačce, velice rád odpovím. Víte, já tohleto znám už 15 let díl, než teďkon, co to zažívají lidi tady. S jinou sortou migrantů nebo lidí, přistěhovalců nebo nedomácích, já abych se zase nedotknul tady někoho, ale znám to. A ten důvod je úplně jediný, proč tomu tak je. Pokud moc, ta státní moc, dá někomu pocit nadřazenosti a podporuje ho v tom, tak samozřejmě ty lidi si dovolujou potom na ty původní. A je úplně jedno, jestli je to v Německu Syřan, Afgánec, Turek, Arab nebo kdo ví čerta jakýho, a tady jestli jsou to Ukrajinci. Ten princip zůstává pořád zachovaný. Takže i proto je důležitá ta politická reprezentace. A jak se tomu bránit? Tomuhle tomu se brání jednotlivec velice těžko, to vám říkám, ale člověk se nesmí jim dát najevo, že se bojí. To je všecko. Tak, Jirko, máme ještě minutku, tak tě poprosím rozloučit se s našimi posluchači, protože musíme předat vysílání. Chápu. No, já bych nechtěl být moc xenofobní, řekněme, ale ty některé národy tak prostě jsou panovačný, jo, z nějakého svého, nevím, přesvědčení, jo, asi, takže pak bohužel takhle jako máme ty následky, takže doufejme, že se to změní všechno. Všem posluchačům přeju krásný a ničím nerušený večer. Hlavně se nestresujte, nezaspěte v sobotu po volbám a že se brzy zase uslyšíme. Díky. Tak, vážení a milí posluchači, já vám také moc krát děkuju. Já jsem samozřejmě nepaušalizoval. Já jsem hovořil o lidech, kteří se tak chovají. To neznamená, že to dělají úplně všichni, ale z těch řad, jo, těch lidí, takže aby jsme to upřesnili. Já vám moc krát děkuju za pozornost. Nezaspěte v sobotu, pokud budete volit v sobotu. A my vám moc krát děkujeme za vaši pozornost, bylo to úžasné a